Ahoj lidi, tak první garanční prohlídka je za mnou, nebo za skútrem. A měnili mi tam filtr, podkladící kapalinu a olej. No a vyšlo to na 2400 a trvalo to asi hodinu a půl. Jinak skútr je v pohodě, tak ještě aby ne, když je to nový. Další garančka mě čeká v 6000 kilometrech nebo za rok. Já jsem těch 1200 kilometrů najel za necelý měsíc. Dvakrát se mi rozsvítila kontrolka motoru, tak jsem se na to ptal a říkal mi pán, že skutry na to trpí. A že to je citlivý prej hrozně na benzín. No. A naštěstí po každém pátém nastartování to zaslo, jo. Ale poprý, když se mi to rozsvítilo, tak jsem si říkal, ty vole, nová věc. A už hned problém. Ten den jsem nemohl spát. Jsem nad tím furt přemýšlel, ale naštěstí už dobrý. Tak teď jedu na skútru. 70 kiláků jsem to jel na garančku. A jel jsem to hoďku a půl necelou, když jsem jel bez navigace po cestách, co znám. A prdel mě nebolí. Seděl jsem pak hoďku a půl na schode, než mi udělali skútra. Ahoj. A teď zase pojedu hoďku a půl domů. A zatím mě prdel nebolí. Ani jednou mě teda ani nebolela. Takže dobrý, no. Ahoj. No jinak příští rok jsem přešel, že bych si koupil k narozkám Wavefuk novej. To jsem viděl na skútr tuningu. Je za to 12 000. Ale zase si říkám, jestli bych si neměl udělat papíry na velkou mašinu. Za ty peníze. No, takže nevím, uvidím. Mám brouka v hlavě. No. No, doufám, že mě jde slyšet. Neřeším, je mi jedno, jestli to žere 2,5 nebo 3,5. Ale většinou tanku 250 kiláků, tak za 250 korun. No, většinou jsem tankoval, když mi chyběly příčárky úplně do nuly. A dneska to asi jako nevyjde. Nevím, jestli mě ještě slyšíte. Mám 11 kW od prdelí. No. Ale to zkusíme maximálku. Hmm, 310. Přes vesničky radši pomalu, tam nevběhne nějaká kočička. No, nebo v mládí jsem tady jezdil dodávkou, tak aby mi tam nevběhlo nějaký moje dítě. Tak jo, se rád za ty řeči lidi, ale nechci tady být ticho. Ano. A zase nechci říkat všechny bejkárny, co se mi honí hlavou.
němu závidím, ty vado. Jinak skuter jsem kupoval v Litoměřicích KIS Plus. Můžu to doporučit. Všechno úplně v pohodě. I domluva s pánem úplně super. Nejdřív jsem tam volal, protože ho ani neměli na skladě a do 4 dnů to naskladnili, takže super. No, na garančku jsme se taky zavolali. Jednou mi přehodili datum. No, naštěstí všechno v pohodě. Jinak jízda na skútru ve dvou jaky super, akorát přítelkyně si teda stěžuje, když zrovna jedu po takovýchhle cestičkách, že je to docela tvrdý. Ale jinak to jede dobře ve dvou, nebo prostě je to 125, no. Jinak skútru můžu fakt doporučit, do města úplně super. Kupoval jsem se ho kvůli tomu, že předtím jsem měl Aprili SR50, ale už mi nebylo příjemný, když jsem se vracel domů z práce, že bydlím na vesnici. Že někteří zamluvili 70 a nebyli schopní mě předjet. Mě to znervozňovalo. Takže jsem potřeboval prostě něco, abych se cítil líp. A pak jsem viděl, že vyšlo tohleto. Tak jsem si říkal, to si musím pořídit. No, byl jsem i Porsche.